Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze Solstice Arény. Sliboval jsem vám, že budu dělat další videa dalších hrdinů z této MOBA hry a aspoň několik jich určitě udělám. Pojďme si dát tady ranked zápas a hráli jsme Lizette a tentokrát si zkusíme Marka, který je sice zamčený, ale my si ho za 21 000 valor pointů odemkneme. Tak. Tink, tink. A výborně. Marko je náš. Už bude náš na pořád. My ho máme rádi. A budeme se podívat na hru. Snad nám to najde brzy nějaký tým, nějaký dobrý tým, ne tým plný noobů. Marko je assassin, sbírá tyhle ty fialové točící se cosi a to je jeho primární stát. Já se soustředím taky na sbírání těch kovadlin, tedy života, tedy bonusů, které zvyšují počet HP, tedy počet zdraví, hitpointů a snažím se, aby měl, aby prostě nechcípl nějak moc brzo a rychle. Marko je teda ale hlavně takzvaný damage dealer, to znamená, dělá hodně poškození nepřátelským hrdinům a spíš by se měl pohybovat někde vzádějíc. Rozhodně s ním nechoďte hurá dopředu a první rozhodně ne, spíš se pohybujte na okraji dosahu nepřátel, nikdy nestůjte nějak v jejich bezprostřední blízkosti, aby vás mohli zasáhnout svými nějakými útoky na dálku. Marko je spíše, jak bych to popsal, no, udeř a uteč. To je asi tak nejpřesnější popis, který bych k Markovi dodal. Jak dlouho to trvá? Ano, Marko, udeř a uteč, protože má ten svůj skok, kterým udělá opravdu hodně damage. A, konečně. Tak uvidíme, snad se to podaří hnedka na poprvé. Výborně. Tak. Marko má ten svůj skok, kterým udělá hodně damage. A další kouzlo je, že hazí dýku. Ta dýka příliš damage neudělá, pokud vůbec nějakou. Ale co udělá, je to, že v podstatě dá protivníkovi takzvaný debuff a zůstane na něm kouzlo, kterému ubírá zdraví během určité doby. Vidíme, že týmy jsou podpořeny supporty u nás Kirou, u nepřátel Grizzlem. Grizzle je poměrně nepříjemný protihráč a tvrdý. Na supporta Kira je v podstatě jenom healer a nic jiného neumí. Takže to bude složité. Jako první si kupují dýku z 20, jak se to jmenuje? No prostě fialovými točícími si cosi, jak jsem to nazval. Tak a pojďme dopředu. Pokusíme se tady zebrat hnedka bonusy a ten se mi zrovna celkem hodí. Vzhledem k tomu, že ho beru, a to se mi povedlo, neschytal jsem toho příliš mnoho, tak musíme držet pohromadě. To jsi vyplýtvala zbytečně, Kiro. Co to je? Jo, to je zamlžené vidění. Tak, užij si tady mojí dýku. Sebrali truhlu, což je nepříjemné, ale s tím jsme nemohli příliš mnoho dělat. Tady jsem ho trošku poškodil. Tohle si taky užiju. Tak, co pak uděláš? Užij si to. A Grizzle jde po nás, co se mi nelíbí. Může jít po nás, ale já ho dostanu. Tak, nevím, jestli zemře, asi ne, vyléčí se. Kira mě healovala, což je hodná. Vidíme, že skillman je opravdu skill. A teď nás podporuje skvěle. Radagast. Jestli je to Čech, tak by se měl držet zpátky. Nevím.
Tak, výborně, zajali jsme. Tak, užij si to. A na mě nechoď. Ale zabil jsem ho. Ovšem nepočítalo se to mně, což je škoda. Tak, rychle si nakoupíme botičky. Opět s fialovým, co si víc toho nakoupit nemůžeme. Vezmeme si rychlost. Marko, u Marka je důležité také, aby byl pohyblivý a rychlý. Aby mohl rychle zautočit a rychle utéct zpět. Tak, trošku poškodíme. Sice nám zabírají truhly, ale ty nejsou až tolik podstatné. Uděláme trošku poškození věži a vrátíme se zpět. Když jsou všichni tři nepřátelští hrdinové živí a zdraví a blízko věže, nemá cenu nějakým způsobem útočit. Tak, tady je dobré místo, ze kterého můžete skočit do středu. Pojďme se podívat sem. Tak, hodíme kudlu tady na Grizzla, ať si užije poškození, které moje dýka dělá. Víme, že nepřátelský Proteus si vybírá spíše nás, protože jsme slabší. Tak, užij si to. Naštěstí nikdo z našich spoluhráčů nezemřel. Což je dobré, pojďme zkusit zabrat truhlu. Tak, výborně. Opět, jak se tak stává, když hraju proti Proteovi, tak nemám žádné killy. Prostě... Prostě nic. Tak, to se mi povedlo a teď rychle utéct. Nemá cenu zdržovat se dále na tom místě, protože... Ano, nejsme na tom se zdravím zrovna nejlépe. A to asi nebyl dobrý nápad. To se nepovedlo a... Neměl jsem pomáhat. Teď jsme na tom hodně zle, Proteus musí rychle jít. A nejde, protože si nakupuje. Takže my si nakoupíme, ale protože máme čas, my si nakoupíme tento meč a to je všechno. Kira, nevím, co tam dělá, stojí a je AFK. Já mám zatím 0 killů, což je... To měl být zásah. Nevím, proč se to nepovedlo. Akira už běží. Už jsem se lekl, že... Opět Radegast ho zabil. Radegast. Jak to? No, konečně. Tak, jsme trošku podsuchali nervy a musíme zpět utéct. Kira to asi odnese. Braníme Kiru. Pojďme se všichni vyléčit, protože tohle nevypadá zrovna nejlíp. Jsme všichni skoro mrtví a to není nikdy dobře. Vždycky musí být aspoň jeden člen týmu na mapě, aby byly aktivní věže. Tohle je nepříjemné. Kupuj si tuto spodní helmu. Naštěstí se nepřátelský tým spíše zabývá zajímáním truhly, což je v tuto chvíli trochu zbytečné. Ale už útočí na naši věž. Naštěstí se jim to příliš... jsme jim to neumožnili příliš dlouho a postupujeme dopředu. Zkusíme někoho zabít. Tady zkusíme zabít Protea.
musím si tady vzít tenhle bonus, ten je pro mě zásadní, pro všechny, co hrají za Marka. Tak. Výborně, zničili jsme věž, máme náskok. Drobný, ale to nic neznamená, protože pokud by se jim podařilo nás teď všechny zabít, byli bychom docela v problémech. Já si rychle odskočím vzít tento bonus a pokusím se zabít. To se nepodařilo ochránit. Zabil jsem ho, ale umřel jsem u toho. A Radagast měl rychle upalovat zpátky, ale to se mu už nepodaří, nestihne to a zemře. A nepřátelský tým má powerplay, což znamená, že nám může v klidu a bez potíží a bez otravování ničit věže. A obě zničil a naštěstí se už... Tady si vezmeme bonus na pohyb, který jsem měl vzít už předtím, to byla chyba, abych byl rychlejší. Musíme rychle dohnat nepřátele, zvlášť tohodle, užij si dýku, ta tě zabije. Pojď zpátky, Kiro. Zabil jsem ho, vidíte, paráda. To asi nepřežiju. Ale jo, jednoho jsem zabil a opět se to počítalo Radagastovi. Proteus opravdu pojímá všechny mé killy. Nevadí, nejsou důležité, hlavně když vyhráme, to je podstatné. I když teda technicky jsou důležité, protože čím víc killů mám, tím víc dostanu odznaků a tím víc dostanu valor pointů. Tak, kupíme si tady tu zbroj a to je tak všechno, co můžeme. Rychle jdeme zpátky do bitvy, protože musíme být na hrací ploše, abychom pomohli našemu týmu, který je tam pouze ve dvou proti třem. Tak a teď ustupují, což je dobře. Tak pojďte zpět. Já jsem se dostal do špatného místa. Nic jsem neviděl, to je... Tohle je asi prohrané. Nejbližší respawn je Proteus. Kira to se snaží nějakým způsobem zvládat, ale je na to sama a nemá příliš mnoho možností, jak odolat útoku dvou nepřátel. Ale daří se jí, rychle pojďme do boje. To zvládneme. Výborně, to bylo krásně použité. Krásně použitá hrací skřínka. Tak, nehoďme se zase dopředu. Nehoňme se dopředu, pojďme zpátky. Radagaste, nehoď. Radagaste, zpět. Zpět, nemá cenu se honit dopředu. Musíme počkat, až budeme všichni. Až budeme všichni, můžeme postupovat kupředu. To bylo trošku vyplýtvané, ale nevadí. Tak, zajmuli jsme truhlici, která sice v tuto fázi hry je poměrně zbytečná. Ale budíš, a já se držím. To se mi nepovedlo a pěkně jsem to, víte co, zeslonil. To je skoro jako skonil, ale mnohem, mnohem víc. Takže tohle je prohrané už definitivně. A GG. Tohle byl dobrý zápas, až na to, že jsem dělal příliš mnoho blbostí. A Radagast mi ukradl moje killy. No, nevadí, dáme GG. A
Pojďme si dát ještě jeden zápas. Bude to sice zase trošku delší video. S tím se ale nedá nic dělat. Jeden zápas by byl málo, opět nás to hodilo zpátky na základní tu. To by si měli opravit. Tak, dáme si Marka, zvolíme si Fury Potion. Garen, kdo byl Garen? Nevšiml jsem si, myslím, že nikdo z nich, ale jestli jste si všimli, tak byl už na levelu už 86, já jsem to 47. Tak, pojďme, snad nás to brzo hodí do nějakého zápasu. Tak, konečně jsme si našli nějaký zápas. Snad to všichni odkliknou, ano, tak to potvrdíme také. Zdá se mi vždycky, že Marko čeká o něco déle než ostatní hrdinové, ale nevím, možná je to náhoda. Každopádně s tím se nedá nic dělat. Koho máme proti sobě? Lucky, Proteus a Kira. Naopak my bojujeme s Lizet a Hemhokem a se mnou jako Markem. Takže cílem bude farmit Kiru, snažit se jí zabít co nejvíckrát. A Proteus je pěkně otravný hmyzák. Ten je opravdu nepříjemný. Ještě nějak přesně jsem nepřišel na to, jak ho efektivně likvidovat. Ale uvidíme, třeba se nám to podaří. Tak, koupíme si tady díku pro začátek. A půjdeme. Schválně si Lizet půjde po kovadlině, jestli jo, tak ji nechám, jestli ne, tak si ji vezmu. Nejde, takže si ji beru. Beru si i tohle. Velký bonus nechám Hemhokovi. Ale bere si ho Lizet z nějakého důvodu, což nevím proč, protože patří. A přepustila ho, tak dobře. Bacha na Luckyho, on se může rychle dostat dopředu. Velmi rychle. Jako přesně takhle. A ještě u toho dělá velkou damage. Zkusíme zabít. To se nedaří. A povedlo se, zabili jsme dva nepřátelské hrdiny. Bohužel nemáme jak následovat. Trochu se nás bojí, což je dobře, ale zabil by nás hnedka. Já se ho pokusím otravovat, aniž bych u toho umřel. Což se mi daří, mám bonus k rychlosti, což je fajn. A ještě jsem na něj hodil líku a nedovolím mu, aby zabral truhlu. Dobré, teď už je tady Lizet, takže se můžu vrátit. Podpoří Hemhok a já si můžu vyléčit a nakoupit si nějaké věci. No, evidentně to Lizet sama nezvládla. Koupíme si boty hnedka ze základu. A počkáme, až budeme vyléčení a půjdeme dopředu. Tak vezmeme všechny bonusy, které nalezneme. Hemok už je. To se ti nepovedlo. Mrško jedna. A máme double kill. A tohle už nezvládu. No, děkuji, že jsi mi to vzal. Mohl jsi mi to nechat. Tak. Nepůjdu dopředu, protože by to byla sebevražda. A tohle byla taky sebevražda, to bylo hloupé. To bylo opravdu hloupé, ale snad ho dorazej. Dorazili, dobře. Tak. Koupíme si tuhle zbraň. Zapte Luckyho. Šup, zapte ho. Jak to, že není mrtvej? Proč ještě není mrtvý Lucky? No, místo toho je mrtvá Lizet. Skvěle. Jojojo. Tak, hodíme si díku, toho trošku naučí, ať si s náma nezahrává. Přehodilo se to na Kiru
Au, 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 au. Tak, rychle zpátky. A to jsem rád neměl. Vidíte, to jsou časově omezené bonusy, to znamená, že fungují jenom po určitou dobu, takže je lepší je brát až cestou zpátky ze spawnu. Tak, pojďme se tady sformovat trochu aspoň ve dvou. Berou mi tady bonusy, to mě netěší. Naučíme Kiru, ať se stará o svý. A neutočí nám na Lizet. Jo. Lizet nemá chodit tak dopředu. To je moje! Proč mi to bereš, ty? Idiote. Tak, užij si to. A dva jsem zabil. Super. To se nám povedlo. Bohužel jsem nebyl doplněn nikým z našeho týmu. 5-1, to už je lepší. A přežila to, což je nepříjemné. Vrať se zpátky, Lizet. Na to nemáš. Hloupá Lizet, proč tam lezeš? Tak, vezmeme si tady tenhle měsíček, to nám zrychlí pohyb a tyhle botičky si necháme, až vylezeme. Tak, koupíme si zbroj, tuhle, výborně, zabili jsme nepřítele. Tak, jsme vyléčení a pojďme zase zpátky. Jo, to, ty to můžeš říct taky, ale pro mě je to zásadnější, když už. Já tě dohoním, tak. A pokusíme se zničit nebo aspoň těžce poškodit věž. Jsme na killing spree, jsme za polovinu zničené věži, to už zdáme. Nedáme! Lucky je opravdu nepříjemný. A dostal mě. Ale dal jsem mu co proto. Zvlášť když má daleko více života. Hajajajajaj. Tak co si koupíme? Koupíme si něco se zdravím, abychom měli víc hitpointů. Tak, tady si vezmeme fialové točící se cosi. Vezmeme si i bonus na hitpointy. Tak a půjdeme zpátky. Uhuhu. Tady máš, užij si to. Já chci zabít Kiru, ale... Tak. A zabili jsme všechny. Lizet pomohla velkým dílem. A můžeme ničit další věž. Zaútoč na tu druhou. Útoč na tu věž, ty hlupáku. Tak. Už jsou zpátky, pojďme zpět, rychle pojďme zpět. Co tam? Pomáhat ti nebudu, za hloupost se platí. Tak, koho můžeme tady vychytat? Máme málo zdraví, máme jenom polovinu. Hezky si to tam vyměňujte. Jedna rada, pokud na vás Marko hodí nůž, on se po nějaké době přehodí na vašeho spoluhráče, takže se nepohybujte v jejich blízkosti, abyste jim zbytečně neublížili. Není třeba, aby vaše poškození schytali i vaši spoluhráči. Tak, vylepšíme si všechno, co jde. Ještě si můžeme vylepšit tohle.
A teď máme hodně větší damage, teď by to mohlo být zajímavé, teď by to mohlo být opravdu zajímavé. Tak. Hned se bojí. Tak, to se nám nepodařilo. Ale dýka už se nám tentokrát podařila. Já na ně útočit nebudu, to je moc nebezpečné. Ať si klidně berou truhlu v této fázi hry, je to jedno a na peníze je to poměrně vyrovnané. To se nepovedlo. Tak, my máme krásně vyčištěnou cestu, musíme zabít Kiru a pak už to bude lepší. Tak, Kiru se nám podařilo zabít. A i Luckyho. A můžeme útočit na Oracle. Mám double kill, 9-2. S Markem mi to trochu jde. Máme 10 sekund ještě. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A vítězství je naše. Tak, to byla dobrá hra. GG. Tak, to bude pro toto video všechno. Já vám děkuji za pozornost. Sledovali jste Solstice Arenu s Markem, s hrdinou, který se jmenuje Marko, s mým v tuto chvíli nejoblíbenějším hrdinou. Díky za pozornost a já se těším na příště. Tak čau.